Umění v nových bytových čtvrtích doprovází směs názorů a přístupů. V Modřanském cukrovaru v Praze šla společnost Skanska cestou umělecké soutěže. Čtveřice vítězných uměleckých instalací má developerovi pomoci dotvořit charakter vznikajícího místa a podpořit koncept nové kultury bydlení. Proč vlastně i soukromý investor, proč on má vlastně investovat do umění a do kvalitního umění? Umění vždycky do veřejného prostranství patřilo. Se stává, že některé soutěže vlastně nemáte čeho vybírat, tohle byl náš vlastně opak. Skanska vypsala uměleckou soutěž pro projekt Modřanský cukrovar, aby zvýšila kvalitu života a bydlení jak novým obyvatelům, tak lidem, kteří žijí v okolí. Čtveřice vítězných uměleckých instalací má developerovi pomoci vytvořit charakter nového obytného komplexu. Prostě vytvoří mu to ten umělec, tu genius loci, a tam, kde to genius loci je, to neměřitelný, ten duch místa neměřitelný, vytvoří, že se někdy lidi cítí bezpečně, jsou tam rádi a jinde ne. A tohle a cukrouš je jako vyloženě, to je prostě ten valach, který za sebou nese tu genius loci. No. Není to žádné konkrétní zvíře, dokonce má 6 nohou, to připomíná renesanční podloubí, dá se pod tím procházet. No, jako srdeční záležitost moje je cukrouš. To je prostě konstrukce železná, která je do budoucna má skoro 5 metrů a do budoucna bude porostlá nějakým prostě typem popínatky. Ten cukrouš je umístěný u vstupu, takže to je taková jako signifikantní jako vítecí objekt. A on i prostě tím pojetím a jako je to taková jako veselá figura. Linda Čehařová počítá s proměnlivostí cukrouše. Popínavá rostlina bude postupně odrůstat a zároveň v průběhu roku přirozeně měnit barvu. Ta konstrukce sama o sobě bude zajímavá, bude tvořená takovými větvemi, takže už to bude připomínat nějakou rostlinu, i když budou ty větve kovové. A postupně se bude zazeleňovat a pak třeba úplně přeroste, ale to taky vůbec nevadí. Zatímco cukrouš Genia loci teprve vytvoří, projekt Matúše Beráka pracuje s původním duchem cukrovaru. Jsem Matúš Berák a v podstatě vůbec nejsem umelec. Já jsem urbanista svou profesiou. A tomu odpovídá i jeho návrh. Matúš Berák si vypůjčil reliéf původního areálu cukrovaru a navrhl pískoviště, které je vlastně 3D mapou schovanou v písku. Objekty jsou navrhnuté na základě, myslím, že to byl papierový model. Tento model byl inšpiráciou, len je prevedený do nějaké abstraktnej podoby. A samozřejmě vychádzali jsme z historických snímků, že se ta silueta nějak ladila, aby to aj působilo nějak esteticky. Tam máte tu místně specifickou logiku toho, že tam máte ten půdorys toho původního cukrovaru a v něm máte ty domečky, které vy odkrýváte tím, že vlastně děláte tu lokální archeologii. Snažili jsme se o to, aby to bylo, řekněme, aby to fungovalo co nejpřirozeněji. Ta skutečnost je taková, že to dítě, který se ocitá na tom pískovišti, odkrývá ten komplex, vlastně, ve kterém žije. A dívá se skrze ten písek, odkrývá vrstvy a hledá cukrovar a vlastně komplex, ve kterém se nachází. Takže všechno vlastně je zakryto pískem a z toho písku jako v nějaké planetě opic vlastně čouhá komín. No, to je asi 5, takže ten stožár je asi 5metrový, tohle má 2,40 m by to mělo mít, no, takže když pak se to rozloží, se to může takhle jako úplně rozložit. František Svátek je akademický sochař, který pracuje hlavně s kamenem. Původně ale vystudoval průmyslovou školu jaderné techniky, odkud si odnesl zájem o vrtule a různá zařízení produkující elektřinu. Nakonec se ve své tvorbě začal věnovat i kovovým větrníkům. Ty pohyby se málo kdy, hlavně u těch větrníků, se málo kdy opakujou v nějakým stejným rytmu, takže je tam taková stálá obměna a člověk tak jako se na to může dívat a může se jakoby uvolnit. Je to hrozně báječné řešení, co se týká zpracování, hrozně hezky to vypadá, člověk se u toho cítí bezvadně a ještě navíc máme i zkušenost z jiného projektu, že jsou v podstatě bezúdržbové a bezporuchové. To není složitý, to je prostě osobá síla, že jo. A teď si představte, že tam budete stát, budete popíjet kafičko, budete se koukat do té krajiny, na tu vodní řeku a přes tu vodní, jako přes tu úžasný pohled do té krajiny se vám budou pohybovat tady tyhle
prostě zen buddhistický jako kinetický objekty. Myšlenka uspořádat soutěž na umělecké instalace v Modřanském cukrovaru vzešla od veřejnosti, se kterou Skanska aktivně spolupracovala už při plánování samotné stavby. Jedna z těch zásadních věcí, právě o kterou se lidi řekli, je, aby to bylo jako místně specifické, aby to nějak reagovalo jako na Modřany, na cukrovar, na to, co tam prostě v okolí bylo a je. A ta umělecká soutěž je vlastně cesta, jak to naplnit, jak najít jako řadu nápadů a z nich vybrat ty nejlepší, jak tohle to vlastně udělat. Já jsem rád, že to umění nebo ty vybrané návrhy, že jsou staženy k tomu místu a věřím, že i noví obyvatelé, že to tak přijmou. V zadání soutěže byla kromě komunity a historie místa důležitým tématem i udržitelnost. Například v podobě modrozelené infrastruktury. Tam jde spíš o nějaký mikroklima pocitový, jako toho prostředí, který samozřejmě v těch rozpálených městech je hrozně důležitý. Jsme konzultovali vlastně s technologem těchto jako vodních prvků, který realizuje opravdu fontány po celé Praze s různýma architektama, a takže jsme našli nějaký jako způsob, jak docílit toho efektu kýženého, ale za spotřeby rozumného množství vody. Socha lva na vstupním náměstí z nerezových trubek bude téměř 3 metry vysoká. Lev proto, že když jsme si dělali nějakou rešerši o historii cukrovaru, tak nás zaujala zmínka o ochranných známkách, které právě měly ve svém znaku dvoocasého lva. A to nám přišlo jako příhodný moment. No ale teda samozřejmě doplněný, aby jsme byli nějak blíž té symbolice toho místa, tak jsme ho zkombinovali ještě s řepou jako cukrovou. Takže by to měl být lev, co hlídá řepu, ve smyslu jako hlídá odkaz toho místa a do budoucna snad i tu novou zástavbu a tu novou čtvrť. Podle mě to musíte jako hate it or love it. Nové umělecké instalace budou umístěny v prostorách Cukrovarského náměstí a mezi nově vznikajícími bytovými domy.